snad mě nepotrest. Lék na tvoji starost vaří vesničané na venkově. Lektvar proti pálivosti. Tak to jsem ztracen. Nemohu opustit službu. Děkuji mnohokrát za vaši laskavost, nejvyšší soudče. Lék na... Tak... Zde je lék pro tvé oči. Vypláchni si je a za chvíli uvidíš lépe. Zatím tu počkám. Ano, už je to lepší. Děkuji vám opravdu mnohokrát, že jste se zdržoval s obyčejným strážným. Pane, když dovolíte, naučím vás něco, co by se vám jednou mohlo hodit. Dobrý den, pane soudče. Dobrý. Soudce je schovívavý. Pod ním se jednou bude sloužit s nás než pod starým králem. Divný člověk. Tihle lidé nemyslí na... Pěkný den. Žádám tě o informaci o brlohu Kaiganyho, jestli o nějakém víš. Pěkný den, pane, bohužel, nemám zdání. Dobrý den, pane, co si budete přát?
Pěkný den. Žádám tě o informaci o brlohu Kaiganyho, jestli o nějakém víš. Myslím, že otroci u pole na kraji lesa a skalek něco objevili, pane. Pro jistotu je tam neposíláme. Tam pátrejte, z Kaiganyho brlohu to prý temně mručí. Tihle lidé ne... Hluboká. Dobrý den, Formane. Narazil jsem při cestě na tuhle popínavou rostlinu. To je ona. To je rampol, jak má být. Děkuju mnohokrát, pane, tady jsou peníze.